Sponzorem pořadu je obchodní centrum Fontána Teplice. Studio Fontána je zpátky a vítám opět všechny diváky tady na terase obchodního centra Fontána. Mimochodem, tady na té terase normálně sídlí restaurace Colosseum. Skvělá restaurace, výborná pizza, já jsem ochutnal i špagety. Dobře se tady najíte a pokud byste přišli třeba sem teď, tak se na nás můžete i dívat. Konec konců, pak tady proběhne autogramiáda, Ládi Křížka a teď už jsem řekl, kdo je naším dnešním hostem, už to konec konců vidíte. Zpěvák, který je spojený s kapelami Vitacit, Citron, Crazy, Damien, takhle by ještě mohl pokračovat. Láďa Křížek tady. Láďo, hezké odpoledne. Ahoj, ahoj. My tady máme ještě jednoho hosta, je to jeho spoluhráč, který teď s ním momentálně vystupuje, Radek Rock, hezké odpoledne. Hezké odpoledne. A já se zeptám na začátek kariéry, protože ten je spojený se severem Čech, se Zlounama. Pocházíte z Zloun tedy a tam jste začínal. Jaký byly ty začátky? Tak jako jsem Severan, jo, ale ty začátky byly stejné jako u všech, že jo. Člověk toužil prostě dělat muziku, pamatuju si, když nám ještě bylo 16 roků, 15, jak to znělo, když jsme kouchali do krabic, protože prachy nebyly, tak jsme si potáhli krabice od bod a zkoušeli jsme s akustickou kytarou jenom. A mimochodem to byla ta vzdálená, jako, kterou jsem potom po nějaký ten rok dál nazval vzdálenou, tak tyhle ty tóny už tam zněly a byl to úžasný pocit, který mají kluci bezkušebně, a nebo když spolu začnou hrát minimálně dva muzikanti, že jo, cítí tu sounáležitost, ty zvuky, jak se slejvají. To bylo něco strašně krásného, jako samozřejmě ten profesionální směr potom mnoho těch emocí jakoby převálcuje a člověk už se soustředí na jiné věci, ale tenkrát jako kluci mladý jsme měli radost ze samotného zvuku a to je to nejcennější, no, to bych si chtěl zachovat. Tak to byl ten začátek Ládi Křížka. My teď ale vracíme slovo do režie, protože my jsme si připravili i takový speciální medailonek. Crayson zakládá Ládě Křížek po roce 89, poté co odchází z kapely Citron. V roce 90 a 91 natočí první dvě alba, která jim kromě Česka vyšla také v Německu a Japonsku. Následují další alba, poté Ládě Křížek a Crayson se na 10 let odmlčí, ale v roce 2006 jakoby vstala z popela a rozjíždí řadu turné. Začínají spolupracovat s vydavatelstvím a natáčí DVD a CD. V roce 2013 kapela představila zatím její poslední počin, CDčko Návrat krále. Hostem studia Fontána tady na zahájení 860. lázeňské sezony v tuhle chvíli jedna z největších hvězd vlastně lázeňské, Láďa Křížek. My jsme před chvilkou probrali takový ten úplně prvopočátek, ten pravěk, ale já už se teď dostávám ke skupině Vitaci, tam bylo spousta pěkných písniček, mnoho až dodo doležel, ale trvalo to docela krátce. Tak jak to? Samozřejmě, abych tady nemluvil moc dlouho, to je život. V podstatě jsem cítil, že Vitacit jde strašně rychle nahoru, ale můžu říct, že jsem cítil, že prostě strašně mě svazoval ten systém, kde už se začali ptát, kde dělám, když nedělám. Jako jo. Můžu říct, že nikdy to není o jedné věci. V podstatě to bylo takové manželství, jo? To znamená, kapela šlapala a všichni se divili, jak se mohl odejít a tak dále. Ale život je ještě o něčem jiným. Jo? Život má víc těch věcí, které potom činí, nebo který, na základě čeho se člověk rozhoduje. Přišla nabídka od Citronu a přišla nabídka taky s profesionálníma přehrávkama a řekl bych s takovou profesionální cestou a z toho vznikl Radegast. Myslím, že ta deska myslím, že patří k tomu nejlepšímu, co tady, ne že bych tam zpíval, ale svým obsahem, že byla dotažená, prostě ta deska se velice povedla svým obsahem, měla ducha a mnoho lidí o ní mluví, takže ještě dneska si ji pustí a mají z ní radost. To znamená, jako já jsem, už po mně šli Komančové prostě, jako jo, a všechno to tak, jo, ale každopádně u Citronu to taky nebylo pro mě jednoduchý, vracel jsem se zpátky k Vitacitu na barču zaspívat a nostalgicky jsem vzpomínal na Vitacit, kde ještě nebyly takový ty, řekl bych, profesionální takový vztahy,
že jo, člověk si musel najednou zvyknout na to, že přijde do kapely, která opravdu je profesionální. Ale to znamená, že to je normální práce a jako takový ty vnitřní vztahy mezi lidma, necítil jsem se tam dobře, prostě můžu to říct na rovinu a na základě určitých věcí jsem se nakonec rozhodnul, že z té kapely musím odejít, že to pro mě není prostě zdravý, prostě není to pro mě prostředí, ve kterém bych chtěl pokračovat a vzniknul Krejson, vznikla Anděla útěku, Křižáci a tak dále, takže jako jak říkal jednou Dodo, prostě ano, Láda odešel, šel k Citroenu, potom si založil Krejson, mnoha lidem se mnoho věcí nelíbí, ale důležitý je, co po nás zbyde a po nás zbyde Radegast a po nás zbyde Anděla útěku, Křižáci, Zákon džungle, Zlatý chlapec, nakonec ta solovka, že co jsem udělal. Je to takový, já osobně děkuju za to, co mi život dal. Patřím mezi lidi, kteří se často vracejí, aby mohli jít dál. Jak se říká, ani národ, který nezná svoji minulost, nemůže mít budoucnost a jako bez minulosti to nejde. A jsem rád, že Krejson jede, říkám to i manažérovi a říkám to i klukům v kapele. Je důležitý, co bude, nebavit se furt dokola o tom, co bylo, ale pro mě je teď důležitý, co bude. To znamená, chystám solovou desku, chystám další desku Krejsonu. Děkuju za turné, které jsme mohli začít v lednu už letošního roku, Návrat krále. Desku jsme natočili, asi ještě do toho letím, jo, desku jsme natočili ve Švédsku s Andy Larockem, to je kytarista a producent hudební King Diamonda. Fantastický člověk, u kterého jsem cítil jistotu prostě při té produkci. To znamená, každý si může Návrat krále poslechnout. Mnoho toho běhá po internetu, ale ta deska opravdu hraje, když si pustíte na CDčku, nebo když si přepálí lidi, tak aspoň ve VAVu teda. Jo, ne v MP3, to je věčná škoda. A jako jsem za tu desku strašně moc rád a čím díl jsem ji poslouchal, hlavně když jsme jeli na turné, tak jsem ji poslouchal, abych to měl zažitý. Tak jsem Andymu děkoval za jeho práci, neboť deska vznikala docela rychle, efektivně a může říct tredy tady vedle mě, jak jsme se ve Švédsku bavili, byla tam super atmosféra prostě, jo. Jo, tak tam šlo hlavně o to prostředí, v kterém jsme pracovali, jak už tady Láďa říkal, tak Andy Larock je prostě jednak úžasný člověk, velice, velice skromný a pokorný, ale obrovský profesionál, který má za sebou, já nevím, přes 150, možná 200 produkcí vlastně víceméně zahraničních kapel, protože kapel, když to řeknu obecně z východního bloku, tam moc nejezdí a hlavně ty produkce, které se tam dělají, tak samozřejmě jsou plánovaný na rok, na dva dopředu a my jsme měli to štěstí, že zrovna v tom termínu, kdy jsme mohli vlastně s ním spolupracovat nebo to natáčet desku Návrat krále, tak byl volný termín vlastně od jiné kapely, která momentálně nebo v té době nemohla v tom studiu být, jo, takže za běžných okolností by jsme měli museli bychom se objednávat do toho studia na poměrně dlouhou dobu a hlavně bylo fajn, prostě on nám maximálně vyšel vstříc ve všem a když to řeknu jakoby ve zkratce, prostě skvělá práce, skvělý prostředí, jo, úplně jiná atmosféra, jiný duch tam, jo, a zdravý duch, jako jo, opravdu se tam pracovalo velice dobře. Tak na rozdíl od Česka prostě se víc pracovalo a méně diskutovalo. Jo, já prostě tady zažívám hodně lidí, kteří toho hodně namelou, mluví o svých pocitech, ale i jako ty výsledky a ta práce prostě vázne. Já jsem to zažil, dá se říct, ještě v Německu, když jsme točili Anděla na útěku s Honzou Němcem, to byl taky producent, který se nemazlil, ale obrovský kus práce, prostě ten čas, který ty kapitalisti se naučili, prostě ten systém se naučil ty lidi prostě odvádět v určitým čase určitou práci a to prostě a efektivně, jo, to znamená, že dělají svoji práci, že se tam nevyskytli, že opravdu u Andyho bylo cítit obrovská zkušenost. Tím bych to tak nějak zavřel. Já, další věc kolem toho obalu byl Mark Wilkinson, to už nebylo tak jednoduchý jako s Andym, že zrovna měl čas, protože Mark Wilkinson ho zrovna neměl a to je člověk, který vlastně vymyslel logo Judas Priest, maloval Painkiller, Nostradamus, všecko kolem Judas, včetně poslední desky, no a Bon Jovi a já nevím koho ještě bych... Williams, ale... Ještě potom se zmínil o desce Jimmyho Page, tak to už jsem šel na zem. Marillion a tak dále. Takže Jimmy Page je pro mě další dekáda zpátky a já považuji za Zeppeliny naprosto největší diamant v celý Big Beatový éře světový. Prostě a dělám, co dělám, vždycky se vrátím k Plentovi.
Jako nedokázal jsem to poslouchat, když jsem byl mladší, nedokázal jsem to pochopit, ale až když jsem přišel k Jimimu Hendrixovi vlastně před 5-6 lety a pochopil jsem ho, a tak jsem vlastně zůstal u Jimmyho a Led Zeppelin. Jo. A ten Wilkinson, Mark, já jsem vyzvídal, protože samozřejmě Rob Halford je pro mě ikona, tak jsem vyzvídal, on se znají osobně, jo, tak to bylo takový velice příjemný, když jsme křtili desku, jsme ji křtili vlastně na třech místech, Praha, potom Loučka a ve Zlíně, a v tom Zlíně už bylo víc času, tak jsem chtěl něco o Robovi Halfordovi vědět, prostě tak to, co se nikdo nedoví, a on je úžasný, prostě ten Wilkinson je fakt úžasný. Já si myslím, že právě čím víc toho ty lidi umí, tak tím víc jsou normálnější, a u tady těch dvou Van de la Rocka, u toho Marka Wilkinsona to bylo naprosto zřetelný. Skromnost prostě a výsledky, no. Já ještě připomenu, že se za malou chvíli budeme připojovat do vysílání vzduchem terestriálně, a to do regionální televize Dakar už za malou chvíli. Zeptám se, jestli se nepletu, Návrat krále vyšel i na vinilu? Ano, právě jako sranda je ta, že nám mají předat desku právě na Masters of Rock, kde Grayson otvírá. My jako otvíráme ten festival, možná Andy Larock přiletí, a když už jsme tady měli Marka Wilkinsona, tak jsme ho požádali, jestli by na ten Master nepřiletěl, prostě nám předá zlatou desku, a těch vinilů se právě prodalo daleko víc než CDček, jako, což teda samozřejmě značí, a já jsem za to rád, že lidi touží zaplatit kvalitu, a z toho to hraje ještě jinak z té desky černý. No. Takže Návrat krále má určitě úspěch, jak slyším, ano. Prodává se velmi dobře. Ještě plánujeme podzimní turné, samozřejmě všechno je od toho, jak budou prostě partnerský, potřebujeme partnera, že ho sehnat. To znamená, vezeme scénu, možná někdo už byl na, každopádně na Facebooku Grayson jsou fotky, některý byli i v té ukázce, vezeme s sebou anděla, že jo, 3-metrovýho, a který mu svítějí oči a takovýhle věci, prostě který lidi zajímají, u kterých se lidi baví. Je to takovej návrat k andělovi na útěku, ke scéně, k něčemu víc, než odehrát prostě koncert. Mm-hmm. Tak my se v tuhle chvíli už dostávám pokyn z režie, že se připojíme za malou chvíli do televize Dakar, do místního vysílání. A my, pánové, tak já v tuhle chvíli vítám také všechny diváky televize Dakar tady ve studiu Fontana, což je televizní studio, které vzniklo u příležitosti vlastně zahájení 860. lázeňské sezony. A teď jsou mými hosty. Láďa Křížek, zpěvák, člen skupin Vitaci, Citron, Krejsen, takhle bych mohl ještě pokračovat, jeho spoluhráč z Krejsnu, Radek Roc. A pánové, my pro vás máme překvapení. Ne. Já pozvu dalšího hosta. Oh. Tak já teďko nevím, jestli vy se znáte. To je primátor pan Jaroslav Kubera, Láďa Křížek, Milan Královičem. Tak a pánové, jestli pak víte, proč vy dva teďko sedíte vedle sebe? Máme stejnou maminku nebo tatínka? Ne, oba pocházíte z Loun. Jo, jsme Lounáci. Ano. Vy jste oba Lounáci. Pane primátore, máme určitě rádi rock and roll. A to jsem se chtěl zeptat, posloucháte Láďu Křížka? Já poslouchám všechno, ale už mám ten problém s tím, jak nás ty tryskáče, kropě, jak jsou ty bílé čáry. To není Alzheimer, to je o to, vy nás kropě nějakým bílým práškem a vymývá nám mozky a my si pak myslíme, jestli nepamatujeme. Takže já všechny písničky znám, ale neumím je zařadit, ale v telefonu mám takový program a to si takhle přidám k tomu repráku a ono mi to uváže LPčko, Láďa, kdy to natočil, všechno vím, takže už to nemusím pamatovat. Takže a to je ten internet, o kterém jsme mluvili. A koupil byste si třeba vinyl, teďko nová deska Návrat krále vyšel na vinyl. Koupil byste si vinyl? Já už používám jenom všechno v MP3, už žádný jiný média nebo USBčka, ale jiný média už nepoužívám, to je všechno už na mě velký. Ono už ty telefony dneska už jsou to takový krámy velký, že to je pomalu velký jako televize. Jo, a to naštěstí nejsem na Facebooku, tedy, jo, to jsem ještě se nevodil, já radši face to face než Facebook. A zeptám se, už jste tady na Lázeňský, už jste něco viděl, nějaký kapely? Já nikdy na Lázeňský nic nevidím, protože já od rána, nejprve jsem na vozíčkáři, pak jsem na křtění pramenů, večer mám koncert, takže teď jsem se tady se ženou trošku prošel, ale vůbec nemám čas, chystám se na zítra právě na rock and roll z Brna, protože chlapce znám, takže tam určitě budu a stíhám to, že tam budu mezi tím zase jezdit na oranžovém kole pro
pro charitu, takže pro mě ta lázeňská není to, co pro vás všechny, nebo pro toho, kdo nemusí pracovat, no, ale jinak mě to vůbec nevadí. Jak jste spokojení zatím s průběhem? Úžasný, tak jako počasí, my, jak jsem mluvil o těch letadlech, my na to jsme našli úžasný recept, stačí vařit ocet, a když se vaří ocet, tak to má dva takové aspekty, jednak nevadí ten prášek, co na nás spoustek letadel, a za druhý to dělá dobrý počasí, takže my to máme pojištěné na dvou stranách, ze zhora jsme trošku už neměli jistotu, že pán Bůh se kvůli těm restitucím nějak naštval, nebo co, takže už to nebylo 100%, ale tohle funguje, jsme vařili celý týden tady v kotlích na obou obchodních domech a vidíte, že výsledek se dostavil. Pánové, když se zeptám na ty louny, vrátím se k ním, co když se řekne louny? Láďo, co se vybaví? Vy tam bydlíte pořád ještě? Tak když si vybavím louny, tak o tom by měla být další deska, tematicky. To znamená, ano, když se řekne louny, představím si krásný kus země, kde jsem se narodil. A o tom by mělo i být to, važme si svý země, milujme ji prostě, braňme ji prostě, jako svoji rodinu, nebo je to jedno jest. A jako to si myslím, že takový ne nacionální, ale takový ten srdeční, ta srdcová, nebo ze srdce láska k vlasti, že jo, k tomu místu, kde, ze kterého jsme vznikli, jo, a do kterého nás asi zakopou, že jo, tak jako to je prostě to pro mě nejcennější, jako jo. To samozřejmě vnímám i to, co naznačil pan starosta, těžký kovy a Bůh ví, co se tady nad náma fouká, to je i nad lounama, jako jsou to věci, ale my se nedáme to jako, ale jsou to věci, nedáme. Jsou to věci, já si myslím, že starosta by, myslím si, vložil bych do něj velkou důvěru a myslím si, že je schopen udělat víc, než zapálit vařič, dát vodu a nalít do toho ocet, že by to mělo jít asi ještě z jiných zdrojů a na jiný místa, ale můžu říct, že mi to strašně zasáhlo. Jednou jsem šel krásný den a najednou prostě stavím domeček, že jo, a tak se těším z toho kousku prostě a najednou vidím prostě přes tu oblohu, která je úplně blankitně modrá, jednu čáru za druhou. Každý mu je jasný, že to prostě není spálený kyslík, jo, že to jsou prostě věci, které 3 roky jsem tomu věnoval, že mi zajímalo, co se to děje, nejenom ten čárám, ale všechno, co se kolem nás děje. Pane starosto, byl bych rád, kdybychom s návratem krále, neboť ta deska vypráví právě o tom, že ten, kdo udělá cokoliv, za to ponese zodpovědnost. To znamená, ať si nikdo nemyslí, že bude páchat zlo, pokrytecky se bude schovávat a myslet si úplně něco jiného, ve finále si jen tak umře. Myslím si, že každý dostane to, co zase to sklidí, a o tom je vlastně návrat krále, neboť návrat krále není kříže, který se vrací zpívat, ale návrat krále je příchod archanděla Michaela, který podle Janova zjevení přijde udělat pořádek. A to jsou takové věci, ke kterým jsem došel. Pane primátore, a vy a louny vracíte se? Já samozřejmě tohle bych podepsal, ale já se vracím k jiným vzpomínám, kdy Láďa nebyl na světě, a já už ano. A já si pamatuju ony dvě cukrárny, které vlastnil můj strýc v Lounech, a byla to taková zvláštní situace. On když viděl, že mu ty cukrárny stejně seberou, tak jim je dal. A já si pamatuju, a moje maminka tam obsluhovala v těch cukrárnách 3 prezidenty, což mi vždycky vyprávěla. A já si pamatuju ty kulaté stolečky a hlavně ty hrníčky takového těžkého porcelánu, kde ta káva vydržela dlouho, dlouho tepla, které máme ještě doma. To je moje vzpomínka. Vzpomínka na louny je úžasná a možná takovou pikantnost. Já jsem byl počat na sletovém cvičišti v Lounech pod pódiem, což souvisí i s dnešní lázeňskou sezonou. Rodiče mi to přiznali a to je o tom to je a to je o tom životě. Ten život je prostě krásný, my si to nechceme pořád připustit a je to přesně tak, jak říkáte, svůj osud si každý sám připraví a bude oceněna, je to úplně jedno, jestli v nebi nebo někde jinde. To si myslím, že je to podstatné. Tak to jsme se dozvěděli takové zajímavé detaily z života pana primátora. A se ještě zeptám, zaslechl jsem, že prý také trošku děláte do show businessu. Byl jste přizván k nějaké kulturní akci. Nevím, jestli jsem byl správně informován. Vy si myslíte, ohlašujeme slavnému publikum, že se tu dnes jakožto při slavné pouti provozovatě bude nikdy dříve nevídaná komedie na provázce na koni na zemi. Já jsem dokonce i zpěvák, což Láďa neví samozřejmě, že nedosahuji. Jeho kvalita, můj repertoár je velmi úzký, nejlepší moje skladba je Mackie Messer, kterou ocenil saxofonista z orchestru Karla Krauchartnera, který opravdu mi složil poklonu a říkal, že takhle to nezaspíval ani Kopecký, to mě opravdu dojalo, ale to je tak všechno. Pak jsem hrál v jedné inscenaci Veselé Velikonoce, kde hrál Jean Belmondo ve filmu, ale je to takový, mám o Tomáše Tefra slíbeno, že mě dá nějakou roli, ale já svůj plán mám naprosto jasně nalénovaný.
Původně jsem si myslel, že skončím v některém ze soukromých rádií jako moderátor a byl jsem ubezpečen jedním televizním mágem, že můžu i s mým ksichtem do televize. Takže můj konečný sen je dělat takového toho televizního komentátora a la Moravec, ale trošku jinak. Jo, ten tambr tam ve spodku je. Jako. Tam je potenciál. Ta potenciál. Je, já se zeptám v Českém rozhlase u nás potom jo, za pár let. Tak slyším. Určitě budeme... Že to tam je. To tam je. Já to taky nejsi jako... Taky je, když se snažím, jako. Ale tady to je od přírody, ze spodka. To je od cigaret hlavně, ale jo. To je jedno, to je jenom důklad, že cigarety slouží dobré věci občas. Láďo, a zeptám se teda, co kromě, už jsme tady mluvili o herectví, co kromě zpívání, je nějaký koníček nebo něco? No, úplně jsem zblbnul do kytary, jako úplně jsem do něj zblbnul, protože už od malička jsem je miloval, když už jsem viděl fotky z mateřské školky, ten si vzal autíčko, ten si vzal panenku, medvídka, a já jsem držel v ruce kytaru. Takže jako po tom zpívání samozřejmě pán Bůh mě nadělil hlas, ale jako ta kytara je pro mě něco a to je pro mě... A dokonce bych si chtěl nahrát desku, jako jo, takže trošku uvidíme, co z toho vznikne, každopádně to miluju. A co je pro člověka, a nás poslouchají lidi samozřejmě, tak pro každého člověka je důležitý mít něco, co ho naplňuje, co miluje, co má rád, co mu dává odpočinek a podobně, relaxaci. Pánové, co sport? A teď se zeptám, já jsem zjistil, že Láďa složil, a teď nevím, jestli to mám říct, hymnu pro Spartu, a to jak fotbalovou, tak hokejovou. Nevím, jestli tady v Teplicích vedle pana primátora s teplickým klubem. Je to tak? Ano. Je to tak. A jinak ano. Sport jako aktivně? No, koupil jsem si hůlky, manželka říká, ale tak ty hůlky tady uvidím opřený ještě za rok. Já jsem se nějak tak očílil, protože jsem to myslel velice vážně, ale jsou tam furt opřený. Každopádně musím schodit ještě 15 kilo, nebo teď se mi podařilo asi 7 nebo 8. A je to dobrý, protože člověk by měl zůstávat v kondici, ale je to fakt, je to těžký, ale tam je důležitý prostě přestat jíst. Když už se bavíme o čárách na nebi, tak přestat jíst jedy prostě z těch marketů, jo. To znamená, začal jsem pít jenom vodu, i když dneska jsem si dal výjimečně tady v kavárně kolu, ale to jenom výjimečně. A přestal jsem jíst tuky a přestal jsem jíst pečivo, prostě světlý a tady ty věci. A jako už toho samo o sobě schodil jsem asi z fakt 7-8 kilo už na tom koncertě. Nebo návrat krále, to turné už bylo dvouhodinový pomalu a to už prostě nosit sebou ten piškot, to už bylo pro mě docela těžký to vydejchat. Jo. On se směje pan starosta, když je štíhlej od přírody, jo. Ale jako tak to prostě je. Jo. Ale já taky toho moc nesním. Mně stačí preso a cigáro a já jsem důkaz toho, že to stačí k životu a nejsou tam žádný jedy prakticky. Jo. A sport? Sport, ráno jdu na významné tenisové utkání, jako každý týden, to jsem si nenechal ujít, chodím v sobotu, zítra jdu v neděli. Kdy hrajeme prostě s neuvěřitelnou motivací, protože výsledkem je, že ten, kdo prohraje, platí ostatním preso a to je, jak kdybyste měl zaplatit 10 tisíc, to je takovej boj o 100 korun, že to se nikdo neumí představit. A jinak mě teď nejvíc baví sporty jako kajtování a podobně, který už nikdy nebudu dělat, protože já jsem za mlada surfoval a ty sporty nebyly a teď jsou, ale já už nejsem. Já už nemám, já čekám, kdy pan starosta řekne, no. že vylez na Kilimandžáro. Ne, tak to opravdu nehrozí. Že by ho možná sil na lyžích, to je možné. Ale že bych na něj les, to fakt nerozumím. Já taky, kdyby do mě strčil. Tak, mě zvali, my máme mimochodem Falfák teplickou chatu a byl jsem na ní pozván. A mělo se jít do nějakých 2800 a oni řekli, že pěšky. Já jsem říkal, to ne, vrtulníkem rád navštívím tu chatu, ale že bych tam šel pěšky, to mě nenapadne. Já pěšky chodím nerad, mám tady Krkoměr večer zhodnotím, myslím, že budu mít zase rekord za několik měsíců, co dnes tady nachodím na lázeňské sezóně. Láďo, co uslyšíme dneska od Ládi Křižka a vlastně Krýsonu? Jaké to bude sestavit dneska? Jaké to bude sestavit? S Radkem jenom? Ne, dneska přijede celý Krýson, už se hrnou z Prahy. A Petr Božka kytara, fantastický kluk. Jako ty Slováci prostě mají obrovský talent, prostě krásný kytarista. Bubeník, 21-letý, úžasný talent prostě. Michal, no mu říkají Kolouch, no, Michal Daně Kolouch. No a můj starý, dobrý kámoš, basista, Luděk Adámek, Vitaci tu. Přes Krýson nakonec až sem, takže jako uvidíme Big Beat, chtěl jsem hrát celou desku, ale nakonec jsme se rozhodli po několika festivalech, protože jezdíme i v městské slavnosti, že trošku zařadíme písničky starší, pomalejší, jo, máme repertoár pro, řekl bych, ne vyloženě pro rockový publikum, i když tam ty pecky některý zazněly tvrdšího charakteru, já jsme byli ve Strakonicích a jeli jsme tam to, jako říkám, hele, to je prostě není možný, to je moc velký rock and roll pro ty mámy, pro ty lidi, co tam jste, a říkám, starosto, nebylo to moc tvrdý, a on říká, přitvrdil bych. To nefunguje, tady hrál Pavel Sedláček v loni,
To bylo naprosto neuvěřitelný, tam byl věk od 4 let do 80 a jelo to tam všechno, protože ten rock and roll prostě a ten beat zasahuje všechny generace, tam to vůbec není o věku, to není pravda. To není pravda, že babičky poslouchají jenom dechovku, jenom některé babičky poslouchají dechovku. Moje babička ta poslouchá všechno, tedy moje žena, už babička. Já jsem dědeček. Já jsem dědeček. Já mám Davídka 2,5letý, on nádherný. Já mám Mišulku, takovou bychom mohli dát dohromady, mohli dělat duo. A na to jsem se chtěl zeptat, pan primátor má stále stejnou manželku, to víme. Taková trošku výjimka, vy jste s manželkou vlastně od svatby? Já bych řekl ano, výjimka, to určitě je, ale... No 30 let jsme spolu. 50. To je krásné. Gratuluju. Ta gratulace byla hlavně pro vaši manželku, která... začínají líbit. Ano, to je pravda, ale teď se mi začínají líbit patí... stále mladší. Jo. A už bych rád, kdyby to skončilo sem na 20, takže už bych No, to nehnal. Ale to je jenom samozřejmě, žena tady sedí, jak vidíte, to může slyšet. To kulminuje na 19. Naprosto platonické, Naprosto platon, tak on... Z toho má legraci, to. Myslím, že to, že to... Ona všem totiž nakecala, že jsem rozněla kumy, takže oni ty mladý holky mě nechtějí. No to mě mrzí, protože jsem říkal, že bychom na podzim mohli přijet s návratem králem do Teplic, jako jo. Ale jestli... Prostě... Ale to vůbec není pravda, to jsou pomůže. To nikdo když to nepodpoříte, tak to je těžký potom jako... Pánové, moc krát děkuji za návštěvu studia Fontána. My děkujeme za pozvání, hodně štěstí. A jestli ještě někdo váhá, tak jestli někdo slyší 7 hodin večer, Grayson, přijďte se podívat, rádi vás uvidíme a děkujeme ještě jednou za pozvání. Děkujeme, dobře se bavte. A já vracím slovo zpátky na náměstí Svobody, na pódiu, kde už je připravený kolega Martin Knoll a sem se zase vrátíme později. We'll be right back.